Přátelé, dnes máme 25. prosince a já jsem pro vás natočil příspěvek krátký, který jsem nazval Uloupené Vánoce. Již v srpnu tohoto roku místní úřad berlínské městské části Friedrichshain Kreuzberg zakázal oslavy vánočních svátků. Například vánoční stromky smí stát pouze na centrálních a úřady předem schválených místech. Zákaz vánočních slavností schválili politické strany Die Grünen, tedy zelení, Die Linken, komunisti, a Piráti. Pozadí tohodle z toho zákazu stojí srpnová událost, kdy islamisté velmi hlučně oslavovali konec Ramadánu a úřad potom dostal spoustu stížností na nadměrný a dlouhotrvající hluk. Radnice tedy zakázala nejen oslavy muslimů, ale zakázala vůbec komplexně celé veškeré církevní oslavy, to znamená i Vánoce, a to v rámci takzvané rovnosti. Lidově přeloženo, pokud zakážeme muslimům, zakážeme i křesťanům. Ovšem Kreuzberg, podle toho, co jsem dneska viděl, není jediná městská část, která zakázala oslavy vánočních svátků, nebo Vánoce jako takové potlačila, a to v souvislosti s imigrační krizí, tedy aby se vánočními svátky převážně muslimští imigranti neprovokovali. Dneska jsem se vydal se svojí kamerou do ulic Weddingu, kde bydlím, a obrázky, které vám přináším, jsou tedy více než smutné. Přátelé, zdravím vás. Dneska máme 25.12. Nacházíme se v městské části Wedding, kde žiju, na rohu ulic Millerstraße a Zeestraße. Za mnou vidíte ulici Millerstraße, která byla každý rok vyzdobena vánoční výzdobou. Na pouličních lampách bylo instalováno vánoční ozdobení, vánoční tématikou, což, jak teď můžete vidět, tak úplně chybí. Za mnou je vidět budova kina, která byla každý rok od zhora až vlastně dolů ověšena vánočním osvětlením a i teda Cineplex od této vánoční výzdoby v této části tedy vlastně odpustil. Přátelé, posuďte sami, jestli něco na tomto místě připomíná Vánoce. Minulý týden jsem dostal na Facebooku jeden odkaz na webové stránky jedných německých novin, ve kterých stál článek o tom, že městská část Kreuzberg upustila v rámci takzvané solidarity s uprchlíky od vánoční výzdoby v této městské části. Nejenom Kreuzberg, ale i Wedding od této výzdoby upustil. Za mnou stojí radnice městské části Wedding, která nemá na sobě jednu jedinou vánoční výzdobu. Jediná výzdoba vánoční, která je, tak se nachází v prostorách firmy, soukromé firmy, která si pronajala spodní patro v této budově. Na tomto malém prostranství vedle radnice vždy stával vánoční strom. Tento strom zde z důvodu oprav nestojí. Jediné, co snad připomíná Vánoce, tak je velký billboard s vánočním motivem. Jedinou věc, která snad připomíná Vánoce, je vánoční stromek na Leopoldplatzu. V
minulých letech byly na Leopoldplatz stromy, které vlastně lemují toto náměstí, ověšeny svítícími řetězy, které zde letos tedy taky chybí.